Jo, to je hustý, tohle se na profilovku na Instagramu. Dejte lajky, tap, tap, tap. Tap, tap, tap. Tap, tap, tap. Tady má... S tím si ani nezaprcáš, takže to se vůbec nedivím, nikdo normální si s tebou tahat nebude. Jak jste se cítili, když jste koukali na tyhle videjka? Smáli jste se, objevila se vám na tváři grimasa podobná tomuhle? Nebo jen pocítili uvnitř sebe menší náznak second hand embarrassmentu? Pokud jste na cokoliv z tohohle odpověděli ano, gratuluju. Právě jste pocítili cringe. Nebo jste neodpovídali na mé dotazy nijak a pak jsem byla cringe já. Slovo cringe má v angličtině několik významů, jedním z nich je například i tento. Cítit se velmi trapně a tento stav často projevovat fyzickým pohybem či výrazem. Vy jste si před chvilkou zažili jeho lepší stránku, když je terčem posměchu někdo jiný. Každý z nás se čas od času potřebujeme cítit trapně za někoho jiného. Cítíme se pak lépe ohledně našich vlastních chyb a nedostatků a neúspěchů. Stejně tak fungují věci jako například výměna manželek nebo všemi oblíbené kleško. Co když se ale posměch obrátí proti vám? A z obyčejného pousmání se vyklube něco mnohem většího. A hele, každý se zpětně cítíme někdy trapně sami za sebe, stejně tak jako se cítíme trapně za ostatní. Každému se někdy stane společenské fópa, jakože zamáváte naspět člověku, který nemával vám. Každý jsme alespoň jednou, když jsme byli malí, zkoušeli nahrát tajně hlasovku do našich poznámkových bloků, abychom zjistili, jestli náhodou neumíme zpívat a nejsme další superstar. Nebo taky ne. Je to naprosto v pořádku. Jako jedinci i společnost se neustále vyvíjíme. A cringe je do určité míry zdravý, protože to znamená, že jsme se v životě zase posunuli a nejsme zaseklí na tom stejném místě. V dnešní době učí hlavně internet, co je trendy a co není, co je cringe a není. Co máme obdivovat a čemu se máme smát. Jak už jsme řekli, smát se něčímu trapasu, tak jak svému vlastnímu, je naprosto v pořádku a naprosto přirozené. Problém nastává však, když se smích stane nástrojem. A najednou cringe už není drobná chybka nebo stará fotka, ale i projevy naší osobnosti a radosti. Nevinné přeřeknutí v rozhovoru – cringe. Osobitý styl oblékání – cringe. Šíření vlastní radosti – cringe. Publikování svých koníčků na internetu – cringe. Obzvlášť mezi mladýma lidma roste strach z toho cokoliv udělat, jenom abychom nebyli našimi vrstevníky zaškatulkování právě jako cringe. Ocitáme se pak uprostřed váh. Na jedné mise se chceme odlišit od ostatních, ale tím dobrým způsobem. Na druhé misce přežeňme to a už jsme se propadli ve společenském žebříčku o několik latěk níž. A vzhledem k tomu, že tento balans je strašně těžké udržet, většina z nás volí tu bezpečnější variantu. A my pak postupně ztrácíme jakoukoliv individualitu, protože přece zapadnout je lepší, že? Do určité míry se stala cringe culture formou velice specifické cenzury. Nikdo vám sice přímo nezakazuje, co máte a nemáte říkat a dělat, ale tušíte, že existují nějaká nepsaná pravidla, čemu se radši vyvarovat. Nechceš být přece terčem posměchu, ne? Tak tohle radši nedělej, tohle nezveřejňuj, tohle si neoblíkej, trošku uber, už si trochu moc. A co osobně vnímám já jako největší problém cringe kultury? Že nás okrádá o talentované lidi. Lidé s uměleckou duší bývají často ti nejcitlivější. Právě to z nich dělá opravdové umělce, že dávají do své tvorby své pocity, kus sami sebe. Jste mladý umělec. Ať už jde o cokoliv, co vás baví, co vás naplňuje, děláte to s láskou a vkládáte do toho kus svojí energie a času. Mohlo by se zdát, že v dnešní době je internet nejlepší způsob, jak se prosadit a ukázat to, co tak milujete. Tak to uděláte. Dáte nahlídnout světu do vašeho nitra a vášní. A hle, nechytlo se to, nebo jste skončili na špatné straně Instagramu. A vaše komentáře jsou plné urážek a posměchu. Ti odvážnější to ještě párkrát zkusí, doufajíc v lepší výsledek. No a většina z nás to radši nechá být. Vždyť vidíme opravdu talentované lidi, kteří dostávají vlnu kritiky a my těm talentovaným lidem nesaháme ani pokotníky. Tak co by se dostalo nám? No super, cringe teda útočí na všechny a na všechno. To už vím, ale co s tím mám sakra udělat?
A pravdou je, že nevím. Nebýt i strachu, být cringe, tak tohle není moje první video po kdo ví kolika letech. Jediná rada, co existuje pro nás všechny, kteří se tím trápíme, je prostě to udělej. Ano, dost pravděpodobně to, co budete publikovat, někomu cringe připadat bude. Ale pokud se nebavíme o konstruktivní kritice, tak většina odborníků se shodla, že pocit cringeu je jen určitá forma projekce vlastních nejistot. Tudíž tady tvůrce v ojedinělém případu může říct, jenom mi závidíte. A určitě to bude za nějakou dobu připadat cringe i vám. Ale jak už jsem řekla, to jenom znamená, že nejste zaseklí na tom stejném místě v životě. První videa vašich oblíbených tvůrců, jo, byly cringe. Videa, co točí teď, jo, dost pravděpodobně budou cringe za 5, 10, 15 let. Ale pořád tvoří. A našli si skupinu lidí, kteří je budou podporovat. Proto mám upřímnou prosbu na všechny tvůrčí lidi. Tvořte a ukazujte to světu. Uděláte tím službu nejen sobě, ale i ostatním. Přijímejte konstruktivní kritiku a komentáře čistých hejtů. Vnímejte jenom jako lidi, kteří teprve sbírají odvahu být pyšní na to, kým jsou.